V únoru 2015 jsme natáčeli dokumentární snímek Historie s Karlem Dovákem na hradě Dívčí kámen. Kromě dokumentu z tohoto místa vám přinášíme rozhovor s paní kastelánkou inženýrkou Zdeňkou Tučkovou. Tak jelikož jste kastelánka, tak se vás zeptám, co to obnáší dělat kastelána na takovém hradě? Je to hodně netradiční práce v každém případě, protože to jednak má velký sezónní výkyv přes léto, přes tu sezonu a zdánlivě úplný klid v zimě, což tady jenom zdánlivě, protože se vlastně plno věcí musí chystat, zpracovávat a tak dále. Je zajímavé, když tady takhle sem v létě, tak lidi chodí a říkají, to musí být taková krása, vy tady tak jako si jste a žijete si tady. A já říkám, jo, je to perfektní, je to bezvadní, svým způsobem samozřejmě, jo, jinak bych to nedělala, ale je to skutečně ta náročná, pak už je člověk unavený koncem té sezony jednoznačně. Ale je to práce krásná v přírodě, s lidmi v zajímavém prostředí, takže to mám moc ráda. Můžete nám říct nějaké drby odtud, co si lidi s jakou špatnou informací sem přijdou a považují tu nějakou věrohodnou informaci a vy je přivedete potom úplně jinému závěru? V podstatě snad jako to není úplně odpověď na tu otázku, ale stává se mi, a to mě dost těší, že přijdou lidi a říkají jako, a co tady vstupní, a co tady vybíráte, a když se tady nic neděje a tak dál. A jsou teda takový nepříjemný, a když potom jdou dolů, tak se několikrát už teda stalo, že jdou dolů, usmívají se, říkají, prosím vás, omlouváme se, je vidět, že tady teda něco děláte, ano, je to takhle v pořádku a rádi jsme zaplatili vstupné a ještě třeba někdy dají příspěvek. Takže to je taková největší změna svým způsobem, lidi nahoru, lidi dolů. Jo. Jak dlouho děláte kastelánku a jak jste se vůbec k takové práci dostala? Aha, takže, no, kastelánku teď dělám 12. rokem. Tím, že vlastně první dva roky to byl takový jenom jako pokus trošku, protože to ještě patřilo Lesům České republiky a tam jsem s nimi nenavázala. A v roce 2006 to přešlo na obec Křemži a tam už teda jako jsme začali vážně spolupracovat, takže už se začalo něco konečně tady dít, což bylo dobře. A dostal jsem se k tomu zajímavým způsobem. Já si myslím, že ten hrad si mě našel. Já jsem se v podstatě, byla jsem v cizině a vrátila jsem se a klasicky jsem měla všechny kontakty zpřetrhané, takže jsem tak jako chodila a říkala jsem si, co já budu dělat dál a kastelán na Helfenburku, když jsem ho navštívila kamarádsky, tak říkala, tak co budeš dělat? Já říkám, nevím, ale tady mám seznam, šla jsem do kapsy, vytala jsem seznam, říkám, tady mám napsáno, co ta práce musí obsahovat. Ukáž a čet. Chci pracovat v přírodě, chci tam mít zvířata, chci se setkávat s lidmi, chci, aby to bylo smysluplné. A já jsem se tak smál, když to takhle čit a říkám, tak to je dobrý, no. A on říká, no počkej, to je jasný, ty musíš mít svůj hrad. A já se tak zarazila, říkám, všechny jsou obsazený. A on mi to říká, ne, na tebe někde nějaký čeká, jen se rozhlídni. Já jsem opravdu vzala mapu, takhle jsem přesem z písku, od písku jsem udělala 50 km dolů a objížděla jsem hrady. Všechno bylo obsazené. Přijela jsem kousek odsud, říkám si, podívám se na Dívčí kámen, tam už jsem dlouho nebyla, jak se tam o to starají. A tady kopřivy, pusto, odpadky a říkám, to tady snad nikdo není. No a tím to začalo. Říkáte, že už děláte kastelánku 12 let, tak za tu dobu určitě máte spoustu veselých historek. Můžete nám nějakou říct? Tak těch historek je víc, ale jednak to udávám ráda k dobru. Měli jsme tady dlouhou dobu kozičky, a oni se časem teda naučili pochopitelně mlsat lidem nejen z ruky, ale pak dokonce vlézt i do baťůšku. Byla tady škola a děti někam dali baťůšky a svačily, no a kozičky přiběhly a teďka ta jedna kozička, asi nejšikovnější, z baťůšku vytahla svačinu a sežrala řízeček. Což by se, jako, asi se nechalo pominout, ale nějak se to dotklo paní učitelky, která přiběhla sem dolů a prostě opravdu byla rozčílená, rozlícená a požadovala nahražení toho řízku. Takže jsme pak debatovali, kolik stojí řízek a tak dále. Samozřejmě jsme to nějak vyřešili, ale bylo to takové pikantní. Na závěr mám pro vás otázku, na co byste návštěvníky nalákal, co tady můžou vidět, co například jinde neuvidí? Kromě teda toho, že tady máme různé akce, ale pravda je, že teda ty asi uvidí i jinde, tak si myslím, že co je tady jedinečné a unikátní, tak to asi energie toho Dívčího kamene.
protože hodně lidí mi říká, že když sem přijde, takže se tady najednou cítí jako v jiném světě, že skutečně to tady teda má velkou pozitivní sílu, že to nabíjí. A zrovna včera jsem tady měla pána, který říká, že vždycky začátkem jara nebo spíš koncem zimy první jeho výlet je na Divčí kámen. On je z Brna, je řidičem, říká, každý rok sem jedu, protože tady po té zimě se najednou srovnám, nabiju a můžu se dál fungovat. Takže věřme tomu, že takhle je a všichni se můžete přijít přesvědčit.